Je tady středa 26. května a s ní v pravidelném čase také pardubický zpravodaj. Vítejte. Vrchní soud v Praze se bude zabývat vyvlastněním pozemku bývalého starosty Opatovic nad Labem Jana Tikala. Ten blokuje stavbu čtyřproudé silnice z Pardubic do Hradce Králové, protože ji považuje za zbytečnou. Tikal ale pochybil při odvolání proti soudnímu verdiktu a pozemek tak pravděpodobně získá stát. Odvoláním proti vyvlastnění se zabýval Krajský soud v Hradci Králové. Tomu Tikal včas nedodal podklady, na základě kterých by soud mohl vyvlastnění zrušit. Žalobce neuvedl, v jakém rozsahu ten rozsudek krajského soudu napadá, z jakých důvodů ho napadá a ani neuvedl odvolací návrh. Lhutu pro předložení materiálu nestihl Tikal jen o 2 dny. Já mám advokáta, který se o to stará. Já jsem ani nevěděl, že ho upomínali ještě o nějaký zápis, který tam měl dodat. Tikal pozemek o velikosti 41 metrů čtverečních koupil v 90. letech a odmítá ho prodat. Je potřeba změnit stavební zákon tak, aby se jasně definovala nebo aby se definovalo, co je veřejně prospěšná stavba. Myslím si, že ta silnice je přednější. Já osobně jsem spíš pro to osobní vlastnictví. Zatím mě to netrápí. Pokud by se nepodařilo Tikalův pozemek vyvlastnit, musela by se čtyřproudá silnice z Pardubic do Hradce Králové u Opatovic zúžit jen na 2 pruhy. Jezdit se po ní má od léta roku 2012. Takzvaný oční screening je v letošním školním roce prováděn všem dětem v pardubických mateřských školách. Jedná se o jednoduché a naprosto bezbolestné vyšetření očí. Rodiče se tak v případě zjištění začínající oční vady včas dozvědí o nutnosti navštívit lékaře. Vyšetření je naprosto bezbolestné. Dítě si sedne na židličku a sleduje blikající obličejček v měřícím přístroji před sebou. Za minutu je vyšetření hotové. Dítě dostane obrázek a jde si hrát. Dostal jsem pejška. Dobrý. Nebolí to? Ne. Tak my jsme už tušili, že bude problém, ale pořád jsme to nějak oddalovali a tohle nás přesvědčilo. Já si myslím, že to je skvělá příležitost, možnost, jak zjistit, jestli ty děti jsou v pořádku a ne, jako hrozně uvítala jsem to, že je to možný. Screening se od podzimu minulého roku provádí postupně ve všech pardubických školkách. Teď zavítal do mateřské školy Srdíčko. Nejčastěji se zjišťuje krátkozrakost nebo šilhání. Z naší mateřské školy, kde máme 100 dětí, se toho zúčastní téměř 100%. Od začátku projektu zrakového screeningu se jedná o počet asi 1900 dětí. Do konce roku přijdou na řadu ještě zbývající pardubické školky. Celkem se tak zkontroluje zrak 3000 dětí. Podmínky výběrového řízení na rekonstrukci plaveckého areálu Pardubice jsou v pořádku, potvrdil to antimonopolní úřad. Vedení města chce soutěž co nejdříve dokončit. Může také vybrat firmu, která bazén opraví. Kvůli průtahům ale na něj nezíská 140 milionů korun z evropských fondů. V Pardubickém kraji začnou opravy regionálních železničních tratí. Investice za necelé 2 miliardy korun zahrnuje i modernizaci přejezdů a nástupišť. Do roku 2013 se například zvýší kapacita železniční trati Chrudim-Pardubice a v úseku Stéblová-Opatovice bude vlakový provoz rozšířen na 2 koleje. Na Pernštínském náměstí se slavilo. Občanské sdružení Stop spalovně uspořádalo veřejné poděkování všem, kteří se snažili zvrátit záměr zprovoznit v Rybitví spalovnu nebezpečných odpadů. Protest sjednotil politiky i veřejnost. Petici proti spalovně podepsalo na 50 tisíc lidí. Pardubické dostihové závodiště v sobotu hostilo 2. mítink letošní sezóny. Pořadatelé ho tentokrát zasvětili ostrovu za Lamaňským kanálem. Britský den nabídl návštěvníkům mimo jiné 1. letošní kvalifikaci na Velkou Pardubickou, Velkou cenu města Pardubic, letos s přídomkem Memorial Dicka Francise. Celkem 9x vyrazili v sobotu koně na dostihové závodiště v Pardubicích. 4x se přitom radoval jediný žokej. Jaroslav Miška dovedl hned 4 koně k vítězství. Miška získal i nejcennější triumf dne. Sedle Mandarína si dojel pro vítězství v 1. kvalifikaci na Velkou Pardubickou. V podstatě ten kůň byl tak nachystaný a vypadá to, že to měko už se mu začne konečně líbit. No. Ten, kdo chce stanout na startu Velké Pardubické české pojišťovny, musí absolvovat jednu ze 4 kvalifikačních dostihů a podmínka je dokončit tento dostih bez pádu jezdce či koně. Koně se v sobotu museli vypořádat se velmi měkkým terénem. Jen několik minut před startem Velké ceny města Pardubic Memoriálu Dicka Francise se přes
závodiště přehnal prut Kyliák. To odpovídalo anglickému dni. Já si to mandarínové hodně přála. Jenom škoda, že při to velkou zapršelo. Britský den to byly kromě dostihů také skočtí muzikanti nebo tradiční double decker. Pořadatelé také na závodiště odhalili pamětní desku žokeje a spisovatele Dicka Francise. Byl to i přítel Pardubic dostihů, tak si myslím, že si to zaslouží. Další dostihy přivítá pardubické závodiště už o tomto víkendu, tentokrát ve znamení ruského dne. Ze zpráv vše, na řadě je téma týdne, nenechte si ho ujít. Krásný večer. Hezké odpoledne. Naším hostem je tentokrát Josef Kubát z Gymnázia Dašická v Pardubicích. Dobrý den. Dobrý den, přeju. Pane doktore, vy se připravujete, nebo už probíhají tady oslavy 100 let od výročí založení tohoto gymnázia. Poprvé se tady vyučovalo 21. září 1910. Jakou roli plnilo toto gymnázium na počátku minulého století, pokud jde o rozvoj vzdělanosti na Pardubicku? Tak musíme vidět z toho, že předtím tady bylo reálné gymnázium a přeci jenom to reálné gymnázium hlavním jeho posláním bylo vychovávat technické budoucí vysokoškoláky a lidi s technickým zaměřením. Takže Pardubáci museli navštěvovat okolní gymnázia. Jezdili do Chrudimi, jezdili do Jičné, jezdili do Hradce Králové. A proto už od roku 1906 jsou první zmínky o tom, že by se mělo udělat gymnázium pardubické a nakonec císařský dekret v roce 1910, bylo to 26. srpna, dal souhlas s tímto gymnáziem. Takže jak už jste řekla, 21. září byl první den první chlapecké třídy nového gymnázia. Jak se od té doby vyvíjel druh vzdělání na tomto ústavu? K jakému typu vzdělání například inklinoval? Jaké typy studentů si vybíral? A jaké je dnes postavení mezi středními školami tohoto gymnázia? To gymnázium se muselo zaměřit na obory všeobecné, to znamená všestranné vzdělávání, to znamená vychovat budoucí techniky, budoucí lékaře, budoucí právníky, budoucí jazykáře a tak dále. Tady už od začátku školního roku pokračují oslavy 100 let od založení tohoto gymnázia. Co všechno ty oslavy zahrnují a co bude jejich vyvrcholením? Takže my jsme začali skutečně školským způsobem právě toho 21. září loňského roku, což vlastně byl první den z tého roku. Byl to koncert pro žáky, takže máme celkem připravený 4 koncerty. Ten největší koncert bude, ten nejhlavnější koncert bude 8. června tohoto roku, ale pochopitelně, že oslavy vyvrcholí hlavně v sobotu 18. září k setkáním všech absolventů. Sejdeme se tady v budově školy, tady bude registrace, potom průvodem půjdeme přes město do Čes Arény a v Čes Aréně těsně popolední bude takový hodinový slavnostní program a po tomto programu se jednotlivé třídy, ročníky odeberou, aby si popovídali a zaspomínali. Kolik absolventů za tu celou dobu vaše škola vypustila do světa a dokdy se mají absolventi přihlásit? Tak absolventů je více než 12 000 a všechno je na webových stránkách www.gibce.cz a tam žádáme naše absolventy, aby pokud možno se registrovali a přihlásili do 31. května. Víme, že to tak úplně nebude, ale čím dříve to bude, tím nám to pomůže trochu popsat a trochu zmapovat situaci, abychom viděli, jak které ročníky budou silné svojí účastí, abychom hlavně pro ty starší zabezpečili společnou účast v jednotlivých restauracích. Dobře, děkuji vám za rozhovor, ať se vám plán vydaří a s vámi se těším zase příště na viděnou.